Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s novým dílem z hry Kingdoms and Castles. Trošku jsme se posunuli. Já jsem se posunul tak, jak jsem říkal, že se posunu. Protože budování hradeb kolem našeho města, nebo městečka, nebo takové větší vesnice, bylo v skutku nezáživné. A já jsem vás toho chtěl ušetřit. Proto teď již máme více méně hotové hradby, tady se to ještě dodělává. Já teďka přemýšlím jenom, že tady jsou ty hradby jenom takhle, jakoby se dotýkají těmi rohy, tak jestli je dělat i takhle, respektive tady, že aby to bylo do L-ka. Myslím si, že to je zbytečný, asi se na to vykvákneme, sice by to vypadalo možná líp, ale necháme to bejt. Nebo takhle, minimálně jako tady u toho pobřeží, to je asi jedno. Ale tady bych to asi udělal, tady takhle třeba, to musím pokácet, jo, takhle. Nevadí, to teďka úplně asi nehoří, Sir Johannes, mimochodem zautočili na nás vikingové, zatímco jsem stavěl hradby, zautočili odsud. A Sir Johannes se svou družinou osmi statečných rytířů, nebo oni možná nejsou rytíři, on je rytíř, ale oni jsou jenom nějací bojovníci, tak byli schopni tento útok odrazit sami proti dvou skupinám vikingů. Takže jsme zjistili zajímavý poznatek v tom, že je, respektive jakoby rytíř s tou skupinou, já ještě upřímně nevím, jak moc velká ta skupina může být, asi pravděpodobně koukám, že Army Health je 90 z 90, to znamená, že tohle je maximum, jak můžeme mít tu skupinu velkou, takže 8, tedy ten generál nebo kdo a 8 dalších vojáků. My můžeme nakoupit další dva tyhle rytíře, tyhle generály v podstatě, nebo hrdiny tady nazvali. A to znamená, že my můžeme mít tři jakoby skupiny, no, vzhledem k tomu, že oni útočí z šesti. Jako takhle, ta jedna skupina si myslím, že by mohla porazit klidně i tři ty vikingský, protože potom, co jsme porazili dvě, nám zbylo kolik v těch vojáků? Čtyři, šest, něco takového. O moc jsme nepřišli, oni jsou slabí ty vikingové, oni, u nich jde o počty. Tak, trochu jsme taky tady zvedli počet obyvatel, protože jak jsem to dostavil, tak jsem si řekl, že už můžeme teda začít pomalu se rozrůstat. Stavíme novou balistu, tady jsme postavili balistu. Jo, byl tady drak, na mě útočil zase, dostal asi pět zásahů nebo kolik a stejně prostě dál útočil, dostal zásahy z téhle věže, tady si ze všech těch, nebo z těchto, ne, ale z těch dvou dostal zásahy. Několik zásahů, přežil to, nevím, ty bláho, uvidíme, kolik zásahů bude potřeba. Já vím, že určitě vy to víte a přečetli jste si to, ale nechte mě to objevovat, jo? Nechte mě tyhle ty malý detaily, v tom je to kouzlo toho hraní nový hry, že objevujete a to, že vám to někdo napíše do komentářů nebo si to přečtete na nějaký Wikipedii, to je jako když jdete do kina na film a prozradíte si tu zápletku, nebo prostě ten twist tam na konci, ten zvrat. Ještě je to takový jako zbytečný. No, jídlo, myslím, že se držíme tak na nějaký hranici, která, já jsem to totiž otevřel všechny sady zase. A ještě mi zbývají dvě farmy otevřít a myslím, že teď jsme na 74 a jsme před úrodou, to znamená, jsme v klidu teď. Otevřel jsem opět kováře, protože mi docházely zbraně. Zbraně jsme teďka, teda koukám, že úplně, ještě uděláme jednu zbraň a necháme to a zase to zavřeme asi. Železný důl jsme otevřeli, abych těžil, stavíme kostel. No a teď, aby to kecání nebylo málo, určitě chcete, abych hrál, ale teďka zrovna momentálně není úplně moc co dělat, tak si představíme novinku, kterou je patch a kterou s tou novinkou se taky lehce potvrzuje něco, o čem jsem tak nějak spekuloval a říkal jsem si to a nakonec to zřejmě ukazuje jako pravda, že ta hra je v podstatě skrytý early access
A ačkoliv vyšla, jakože vyšla, tak v podstatě podle mě není ještě zdaleka dokončená. A takový to jakože updatey, to jako u těchhle z těch typů her, takhle se to, já nevím, takhle se to moc jako nedělá. Jo, to se dělá u jiných typů her, že prostě vycházejí updatey, které to nějak jakoby rozšiřujou. Ale tady prostě vyloženě chybí některé základní mechaniky v té hře, nebo ta hra je tak chudá, byla tak chudá, že oni ji teďka postupně jakoby rozšiřujou do toho obrazu, nebo do té podoby, v jaký si ji představili, nebo v jaký si ji představujou a v jaký si přejou, aby ta hra byla. A to je prostě ta definice toho early access. Začnete s nějakou omezenou představou o té hře, nebo s omezenou podobou té hry, kdy jsou tam nějaké funkce, něco tam funguje, nějak to prostě se dá hrát, jo. Neříkám, že se to nedá hrát, dá se to hrát, ale prostě není to hotový, není to kompletní, chybí tam to a to a tamto a to postupně a postupně a každý měsíc, každý druhý měsíc vychází v patchích a v updatech a tak dále. A to se děje teďka, protože vyšel nový patch, který jednak změnil třeba tady uživatelský rozhraní nám, máme tady tu naši chajdu, vidíme, že tady je i nějaký riziko požáru, jaký je, že jo, úplně nevím teda na jaký, jako by v rámci čeho se to určuje, protože to tady nikde nepíšou, tady třeba tohle má tak strašně vysoký riziko požáru, přitom ten barák vedle má strašně nízký riziko požáru. Jako, proč? Jo, tohle zase hnedka, obrovský riziko požáru, tohle nízký riziko požáru, tohle obrovský riziko požáru, tohle střední, tohle nízký, tohle to nízký. Protože to vypadá, že riziko požáru se odvíjí od dvou věcí, jednak od toho, jak veliká ta stavba je, teda co se týče teda toho baráku, že buď to je malej, střední nebo velký, a od toho, jak moc blízko je studni. To znamená, tyhle jsou malinký a jsou blízko studny, nebo hnedka vedle studny, to znamená, všichni mají low. Tohle to je střední, ale je hnedka víceméně vedle studny, takže taky low. Tohle ovšem nedává smysl, protože to vlastně taky low. Tohle je už kousek dál, takže takhle, tohle to je jenom z části už ponořený v tom, a je to tam, tohle to je ta hranice. A už je to high. Tohle je na hranici, ale vzhledem k tomu, že to je obrovský barák, tak je to asi úplně super high, že jo. Tohle o tom ani nemluvil, protože to je jenom z části ponořený do té studny. To znamená, on by to chtěl nějaký studny ještě asi postavit. Studny zabírají někoho, potřebují studny nějakého člověka. Riziko požáru studny je nízké, no tak to jsme rádi, že nám nechytne spodní voda a jsme v bezpečí. OK, tak lidi, máme 5 volných lidí. My ještě stále budeme zvyšovat a navyšovat naše hradby, protože jsou zde potřeba. Kolik máme šutru? 189. Já to takhle udělám. Tak. Jo, to takhle se to hrálo. Kolikátej je rok? Myslím, že 70. něco. 79, takže nějakých kolik 20 let jsem to hrál. Já jsem strašně starý už. Jsou nešťastný, jako oni jsou 86, oni jsou nešťastný. A to úplně nevím, jak na to přišli. Teda já tady začínám stavět nějakou naši další obytnou zónu. Tady teda asi postavíme nějaký další ty sady. Jo. Abych se teda ještě vrátil k tomu, teda vyšel patch, který přinesl nový jednak budovy a jednak nové jakoby nový funkce nebo nový systém v té hře nebo možnosti další. A lepší než když se tady budu snažit vykváknout, tak vám to ukážu. Teda kromě teda změněného toho rozhraní tady, kdy ještě navíc vidíme jednotlivý ty vidláky, což je super, to je to, co jsem myslím, že říkal v jednom z dílů, že my teda, já si můžeme kliknout na toho
jednotlivýho joudu a vidím, jak se jmenuje Vamfiri, to je fakt divný jméno, 48 let a vidím teda jakoby jednotlivý informace o tom člověku, ale chybí mi nějaký podrobnější statistiky, tak tady to se to možná začíná nějak rýsovat, protože vidíme tady ty jednotlivý jména, vidíme, kdo je head of household, tedy nějaký ten správce toho baráku, vidíme jednotlivý ty obyvatele toho baráku, vidíme spokojenost v tom daném baráku, jaká je spokojenost teda v rámci toho, že jsou zdanění, co to je jídlo, jaký tam je, jaký je tam dřevěný uhlí a tak dále a tak dále. Tady vidíme tu jednotlivou ty bonusy za tu spokojenost. A jo, to je ono. No, tak tady v téhle kategorii jakoby hradů, těch víceméně jako vojenských budov, nám přibyla jedna zásadní budova a to je palisáda. A palisády, nebo prostě dřevěný hradby, ty stojí pouze dřevo, jak to tak u dřevěných hradeb bývá. A jsou docela fajn z hlediska jakoby toho, té počáteční fáze hry, kdy vlastně než vy se dostanete k tomu, že nějak úspěšně a hodně budete těžit šutr, tak to trvá docela dlouho. A potřebujete docela dost lidí, abyste zajistili celou tu infrastrukturu toho. Takže ta hra vám teďka dává možnost i zpočátku se opevnit vůči vikingům a postavit si palisády. Co jsem koukal, co jsem si v rychlosti v nějakém tom patch notes přečetl, tak je, že ty palisády jsou odolný proti vikingům, ale jejich slabostí je oheň, světe div se, že, dřevo, a ty trolové, nebo ty obři, nebo co to je. Takže to je docela šikovná věc, která mi tam teda upřímně chyběla, protože máte dřevěný stavby, tak sakra v každý hře pomalu. To je jak se to jmenovalo, Stronghold, že jo, tam byly taky dřevěný a pak kamenný hradby. Takže to si myslím, že tady bylo taky úplně ložený, co chybělo. No, máme tady pak ve městě přibyla možnost postavit most, ne, to tady byla, ale přibyla možnost kamenné cesty, kamenná cesta. Samozřejmě bude nás stát kámen a peníze, taky překvapivě. Ta cesta se dá postavit na místo už postavené cesty, dá se postavit taky sama, že jo, o sobě tady někde. A, no počkej, nedá, dá se postavit. Jo, dá se vlastně postavit, my musíme mít ale někde navázat, že jo. No, nebo ne, nebo jak to funguje, počkej. Jo, musíme navázat. Takže... Co to dělá? No dělá to, že ty vesničani se budou pohybovat ještě rychleji. To znamená, kdybychom chtěli nějak jakoby urychlit ty naše vidláky, tak oni tady z těch sípek berou ty suroviny, takže bychom tady takhle dali kamennou cestu a oni by to nosili úplně co nejrychleji. Kdybychom měli teda volný lidi, kteří by to mohli zastávat tu práci. To samý bychom tady takhle dali tu. Jo, to si pak třeba můžete vykoumat, kudy má ty lidi nejčastěji chodí a abyste si co nejefektivně postavili tu cestu samozřejmě jakoby v rámci nějakého estetičného, aby bylo fajn si to postavit všude po celém tom, po celé té vesnici. Hradby se nám hezky staví. No, dále, co zde máme, je, co přibylo. Přibyla socha královny Barbary, máme teda Lorda Levaje nebo Lévyho a královnu Barbaru, tam úplně nevím, co to teda dělá, asi to něco, buď je to jenom estetický, anebo to něco vylepšuje, nějakou třeba spokojenost. Nepíšou, jídlo. Jídlo se proměnilo asi, nebo přibylo v rámci jídla toho nejvíce a jako jednou z těch budov je ten větrný mlýn tam byl, co přibylo, pokud se nepletuje trh, trh nepřibyl, ten tam byl, že jo, sakra. To bychom mohli postavit sakra tohle, ten windmill a baker tady nemáme. No, přibyla Noria, což je takový vodní mlýn, respektive to není úplně jakoby vodní mlýn, ale to nabírá tu vodu.
A tady nahoře jsou pak rezervoáry jakýsi, který tu vodu dále přináší do akvaduktu, který můžeme pak vést v podstatě jako cestu a přes cestu, teda to je nejdůležitější, nemůžeme to vést přes nic jiného, jak tak koukám. Můžeme to vést přes pole, to je zajímavé. Ale ne přes sad, to je zklamání. ten akvadukt, k čemu to slouží tohle z toho vodohospodářství v podstatě? No k čemu asi tak, no a pak tady máme rezervoár. A rezervoár, jak vidíte, má nějaký dosah, že jo, tamhle hranice na vpravo, v pravém horním rohu našich hradeb. Tak ten rezervoár má nějaký dosah a ten dosah nám značí to, kam dosáhne ta voda, že logicky. Ale on, k němu můžeme připojit ty akvadukty, které vedou tu vodu z toho kola a ten rezervoár to pak rozvádí dál kolem sebe. Co to dělá nebo k čemu to je? No, máme tady půdu, že jo. Půda je jaksi nějak úrodná. Teď to zrovna bude zima, abych to bylo tak blbě vidět. No, máme světle zelenou, což je fertile a na tom se dá stavět normálně pole a ten sad a tak dále a pěstovat se na tom dá. A je to jakoby základní, jsou z toho základní výnosy toho jídla. Pak zde máme very fertile, což je velmi úrodná půda. A ta půda, pokud na ní postavíme pole nebo sad, a připomínám, že sad je 2x2 a všechny ty čtyři políčka musí být velmi úrodný, teda pokud se něco nezměnilo, bylo to tak. U farmy stačí samozřejmě jedno políčko, tak budeme dostávat ještě extra bonus. Já možná, jo, tady medium soil fertility, takže za to dostáváme +1, ale jestli tady najdu, plus dostáváme tady ještě za zkušenost těch pracovníků. Jestli tady najdu nějaký políčko, kde jsme to postavili, samozřejmě jsme to nepostavili na žádným super úrodným políčku. No, nepostavili, že jo. Jo, tady se to dostává za každý políčko, koukám. Schválně, ale jestli najdeme. Ne, tady fakt vyloženě na žádným, tady není žádný super úrodný políčko, na kterém bych to mohl otestovat. To je jedno. No, co dělá ten akvadukt, respektive ten rezervoár, respektive ta voda. Máte tady políčka, které jsou barren, jsou prostě neúrodný políčka, na tom nemůžete nic postavit. No a ten rezervoár, respektive ta voda, z těch neúrodných políček udělá políčka úrodná. Respektive, nevím, jestli si to úplně jako, že měl bych asi teda za prvý přestat říkat respektive, ale za druhý, nevím, jestli si to změní to políčko jakože na fertile, ale budete moc na tom pěstovat, respektive, ale budete na tom prostě moc postavit pole. Jdeme dál. Co mi tady říká poradce? Jasně, chtějí knihovnu. No knihovnu chtějí tyhle joudové a oni chtějí hlavně sousedy. Sousedy, sousedy, sousedy. No postavíme ti tady souseda, sousede. A my ti ho postavíme asi takhle. Což určitě, já jsem tam něco plánoval, takže teďka nějakou budovu zabiju. Nevadí. Budíš. Studnu jsem dal sem, hlec. Jo, mohl bych taky dostavit ty hradby tady. Tak. A víte, co mě tak napadlo a co by asi nebylo úplně nejblbější? Postavit prostě hradby tady takhle, jakože tady, uprostřed města, protože tam postavím tu balistu, že jo, na tom. Protože ten drak vždycky přelítí sem a on je uvnitř těch hradeb a ani jedna z těch blbých balist na něj nedostřelí. Ona bych si možná třeba mohl postavit ještě další level. To je výborný tohle. To jsem přesně myslel, že to tak bude. Protože já můžu postavit další level, že jo? Ono se to zase zvětší. Pokud tam všem už mám balistu, tak mám smolíka. No škoda, že oni to jakože nemůžou rozmontovat, posunout to vedle, postavit tam hradbu, posunout to na to a je to. Jo. Já to musím zbourat, jako. To jako fakt, já musím zbourat tu balistu.
Kolik to stojí vůbec? No, to není tak drahý, ale... To je prostě otrava. Mělo by to jít třeba postavit na tom. Nebo by to mělo jít prostě postavit tak, že se to zbourá a postaví se to rovnou na tom, nebo... Rovnou by to tam mělo jít postavit. Já jsem přemýšlel, kdybych udělal to kolo. Nabízí se tady ta naše zátoka takováhle. Ovšem, říkám si, že to asi zbytečný úplně. Že to není potřeba. No, nad čím teďka taky přemýšlím je to udělat druhou skupinu válečníků. Ta by se taky hodila. Hlavně teda udělat tady nějaký obranný linie tady, protože tady už teda něco máme málo. Ale chtělo by to i tam. Mimochodem je tady... Není tady. Minule, když jsem hrál, tak jeden z těch hlídačů té brány levitoval, tak jsem se chtěl podívat, jestli to dělá zase, nebo to nedělá. A ono vypadá, že to odstranili. Oni to změnili, oni je dali nahoru. Oni je dali nahoru a dali je dovnitř. Jo, tady je ta značka, je vevnitř jakože schovanej. Měli byl by udělaný jakože levitoval a on byl jako uvnitř hradeb, kde je takový to kolo, kterým se vždycky spustí ta brána. A jak se tomu říká tomuhle? Mříže, no. Jestli to má nějaký odborný středověký termín. Počkejte, vezmu si svůj příruční slovník češtiny a středověkého jazyka. Máme nějaký volný lidi? Nemáme, no tak to zrychlíme. Já se budu postupně rozšiřovat takhle. Tady postavíme dva další sady. Tady bychom mohli postavit další nějaký baráky a tak dále, tak dále. To by nebylo vůbec marný. Tady máme teda nějakou tu tavernu. Co bychom tady dál mohli postavit? No určitě knihovnu. Knihovna je taková jako malá, moc toho nezabere, že jo? Ta knihovna by se mohla postavit klidně semhlec. Já jsem chtěl postavit teda semhlec, ale... To už je pak zase z dosahu, to by asi nemělo takový efekt. Máme nový lidi, to je paráda. Mohl bych postavit ale asi další... Co chceš? Jo, jasně, chceš... Blbou, nechceš knihovnu, chceš to. My se pak můžeme rozšiřovat tady, postavit třeba palisády. Máme zase šutru, jak... Bůh ví kolik. Pojďme vylepšit tady zase nějaký hradby. Pošleme tam teda... Protože ono to stojí 7 nebo 7 dělníků na tom maká. Zkusíme tady postavit další takhle barák. A co se bude stavět? Jídla máme teďka habakuk. Vyloženě peníze se nám jen sypou. Hele, drak. No, to je teda. Odkaď. Jo, tady. Ale my se tak začnou... Já mi tady nemám žádný balisty. Ale tady jsem postavil sákryš, postavte tohle ještě, zvětšte to, to bude největší tady věž. Jo, pal, vedle, určitě, pal. Na co koukáš, pal? On se netrefil, zabil tady vesničana nějakýho. Ale v dosahu 3 balist, to by se tam mohlo zabít, ne? To já si už nedokážu představit, v jakým jakoby lepším... To bych těch balist musel mít fakt neskutečný množství, aby byly nějaký účinný. Tahle se netrefuje, vás vyhodím normálně, vy půjdete... No aby z toho vesničaní nebyli tak... To bylo, oni zdražili festival, mám to za 25. Aby z toho vesničaní nebyli tak... Tak smutní a tak zhrození a tak vyděšení z toho, že tady útočí drak, tak uspořádáme festival. A můžou si aspoň... Trošku zašopovat. A nám zapálit barák, tak evidentně to, že tam je vysoký riziko ohně, je pravda teda. Tohle ještě není postavený, a už je tam taky vysoký riziko ohně, no tak. Ach jo. Se z toho... Ale máme postavenou. Ty bláho, my to máme postavený. Postavíme to, staví nějak rychle, pánové. Ještě jednu úroveň postavme. Ono to zhořelo, oni to neuhasili. A mimochodem konečně můžeme dělat deletem, nebo nevím, jestli to tam bylo, ale teď to tam každopádně je.
Tak to znamená nový barák zase. Tak, oni nemají kde bydlet, chudáci, to je hrozný. Běžte stavět, když nemáte kde bydlet. Zapálili mi. Ty vole, on jestli mi zapálí všechny ty baráky. Dělejte. Hele, jo, dostává čočku strašnou. Strašnou čočku dostává. Strašnou. Strašnou čočku a přežil to. To je nějaký nesmrtelný ten drak. No naštěstí se nám staví ten barák, který teda ještě trvá. To nevím jak dlouho. A pak snad se postaví a pak snad ty lidi, protože oni můžou odejít taky, že jo. Oni si řeknou, ty vole, tak já nemám kde bydlet, já tady nebudu ještě tady utočit draci. Má, je to jako hrozný, ani pojišťovna mi to neuhradí. Jo, počkej, dej mi to, co si ještě, jo, jasně, aha. Hop, cože? Co říkala? Jo, jakože jsme mu dali na frak, jo, tomu drakovi. Aha. Jsou všichni nějaký šťastný. Ale jsme ho nezabili, toho draka, ne? Nebo je tady někde mrtvůlka? Není tady. Tak to mi jako řekni. To mi jako řekni. Tak, my jsme postavili věž uprostřed našeho... Tak. A bude mít největší dosah. Bude paráda. Bude střílet na všechny tady. Na všechny pitomí draky, který sem přiletějí. Jo, dobře. Jídla máme furt dost. Baráky se staví. To je v pohodě. No, já vzhledem k tomu, že ty videa musím držet zkrátka, tak bohužel budeme muset tuto epizodu už zakončit. Co je tohle, to pro boha, to jsou zbroje pro případný. Jo, ty bláho, my musíme zastavit toho pitomího tohodle. Zastav se už, kámo. Už to máme hodně. Vy ještě těžte. Tak, tohle zastavíme. Tady ještě asi postavíme nějaký hradby, protože máme volný lidi a máme volný šutr. Tak. Dobrý, halejte se. Dobrý. Možná bychom mohli začít těžit další. Ne, šutru máme dost, nemusíme těžit další. Co potřebujeme je na prachy, tenhle jsem treasure room. A pak budeme moci, až se postaví tohle, verbovat další lidi. No, každopádně, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdoms and Castles. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.